letíme z Londýna do Los Angeles. Olin ještě netuší, že se setká s medvědem. Libuška zase netuší, že si v jednom národním parku roztrhá triko. Jen ať si pospí, doma je totiž čekají bezesné noci. Opět na pevné zemi. Chystáme se na návštěvu Hollywoodu. Proto má Jana společenské šaty. Kam jde? No, když jdeme do LA, tak si to musím prostě to, tak říkám dobrý. Ale já Hollywoodu. Náš šéf původce Václav Joza. Los Angeles samo o sobě je teda taková megapole, která se skládá asi z 82 měst. Jo? Na rozlohu má přes 10 000 km čtvereční a v takovém tom velkém LA bydlí prostě okolo 8 až 10 milionů lidí. Jo? V tom samotném LA 4 miliony. Jo? Je to vlastně vůbec jedna z takových jako největších osídlených lokalit. Olympiáda v roce 84 v LA byla poznamenaná bojkotem ze strany států východního bloku. Radnice v městě Andělů je mimo jiné známá z filmu Spider-Man. Další dominantou Los Angeles je koncertní hala Walta Disneyho. Hala je pro 2265 diváků. Los Angeles je druhé nejlidnatější město v USA. Fotka na památku. Na Pershing Square nás místo raket Pershing vítala děla. Z Čech. A také sochy. Maruška a Mary a neb foto na památku. Slavný nápis Hollywood je na vrchu Mount Lee. Písmena jsou 14 metrů vysoká. A jsme v největším městském parku Spojených států. Park se jmenuje po podnikateli Griffithovi, stejně jako observatoř. Toto kivadlo dokazuje, že Země se točí. Observatoř je nejnavštěvovanější na světě. Z observatoře se naskýtá skvělý výhled na Los Angeleskou kotlinu. Chodníku slávy je to kousíček. Jak jsem říkal, taková jakoby pseudo opulence, nic moc tady opravdu na tom chodníku slávy zase až tak není, ale ta atmosféra svým způsobem je zajímavá určitě. Ten chodník slávy má 2000 hvězd, přes 2000, pořád přibývají a jsou tam pořád ještě volná místa. Jo? Jak jsem říkal, je tady přes 2000 hvězd a další furt přibývají a přibývají. Jak jsme vyšli teď z toho obchodního centra a hned vedle byl nápis Dolby Theater. To je, dříve se to jmenovalo divadlo Kodak a teď se to teda jmenuje podle nového sponzora Dolby a tam je toto místo, kde se koná to každoroční předávání cen americké filmové akademie Oscar. Brzy bude mít své jméno na chodníku i Ruda, ale jen na chvilku. Kolik říkají, to stojí? Proč to má háčka na 20?
Musím hledat buchuť. Rudovo jméno je na chodníku slávy. Stálo to $10. A ještě třešnička na dortu. Jedeme do Beverly Hills. Více než o město se jedná o jednu z nejbohatších rezidenčních čtvrtí na světě. Doteď se tady v Beverly Hills opravdu zachoval takový ten punc toho luxusu. Takový ten vlastně symbol toho luxusu je ta třída Rodeo Drive. Tu jsme teď míjeli, ona má dohromady asi 3 kilometry. Jo, no jo, hele, schody. Richard. Za pití piva je na veřejnosti pokuta, ale František nic neplatil. Naše květiny mezi květinami. Naše turistky měly přistavený zlatý Mercedes. Pláž i město Santa Monica je součástí Los Angeles. Vám tady známy tyhle ty kukaně vlastně, pobřežní hlídky. Ta samotná pláž má přes 5 kilometrů. A de facto dá se říct, že tady už začíná ta silnice číslo 1, ta Pacific Coast Highway, která vede vlastně podél Pacifiku pořád nahoru na sever. Jinak zde v Santa Monice taky končí ta legendární Route 66, ukážu vám pak tu ceduli, to je jakoby end of trail, konec cesty. Jo? V Santa Monice se mimo jiné narodili Robert Redford a Geraldina Chaplin. Pláže si to míříme do víru města. Ten kříž měl vzadu kolečko. Santa Monica je nejstarší a největší letovisko v oblasti Los Angeles. Na cestě z Los Angeles do San Francisca jsme se zastavili v Moore Bay. Františka zaujaly mořské vidry. Mořské vidry mají jen 2% tuku, takže každý den musí sníst potravu, která odpovídá čtvrtině jejich váhy. Tato mořská vidra už nemusí jíst nic. Zrka. Až dopotíte, tak řekněte, já přesadu mlaska. Dvojka Ruda a František, ale... Schází nám tady zadek. Zadek? Nemáme žádné hlášení. Jo? A hlavně moje turistická manželka Danuš Vltavská. O vidry, orly a další faunu se starají ochranáři od roku 1864. Čtvrtý den našeho pobytu byl celý přejezdový. Hezký, kdo tam byl.
Cestu nám na zastávkách zpestřovaly výhledy na Pacifik. Tichý oceán, neboli Pacifik, je největší oceán na Zemi. Rozlohou 165 milionů čtverečních kilometrů je větší než všechna pevnina o rozloze 149 milionů čtverečních kilometrů. A jsme v San Francisku. Most Zlatá brána, symbol města. Stojí od roku 1933. Za druhé světové války byla poblíž mostu vojenská základna. Nyní je tady oblíbená vyhlídka. A také ochránci přírody. Jdeme se podívat do čínské čtvrti. Jedná se o největší čínskou komunitu mimo Asii. Netřeba překládat. Čínská komunistická strana je Satan. Čtvrť byla založena v roce 1848. Jsme v muzeu lanových tramvají. Systém vznikl v San Francisku již v roce 1873. V roce 1912 zůstaly v provozu pouze tři linky. Tři linky jezdí v San Francisku dodnes. Na některé strmé kopce totiž klasické elektrické tramvaje nestačily. San Francisco bylo za druhé světové války hlavním přístavem pro naloďování vojska do války v Tichomoří. Nyní slouží starý přístav jako muzeum. Tato ponorka z druhé světové války si mimo jiné zahrála ve filmu Periskop nahoru, Periskop dolů. Původně rybářský přístav je dnes turistickým centrem San Francisca. Plujeme na Alcatraz. Mezi jeho nejznámější vězně patřil mimo jiné mafián Al Capone. Od roku 1850 byla na Alcatrazu umístěna vojenská pevnost. Přísně střežená federální věznice fungovala na Alcatrazu v letech 1934 až 1963. Touto dírou se v roce 1962 proškrabali tři bankovní lupiči do nepoužívané chodby pro údržbáře.
Vězeňská kuchyně. Vězňům se při jedné vzpouře podařilo zabít 9 dozorců. Vězeňský dvůr, kam se smělo za odměnu. Místnost pro dozorce. A jsme zpátky v San Francisku na ulici Lombard Street. Jedná se o nejklikatější ulici světa. A také nejšikmější. Na to musí mít dobrý prsty. Yosemitský národní park. To je kanister na uchovávání potravy proti medvědům. To si podpíšíte a tady se hrací. Vyčištění. Park je v horách Sierry Nevady. Park ročně navštíví 5 milionů turistů. Tento žulový monolit se jmenuje El Capitán a je nejvyšší na světě. A pozor na medvědy. Na lidi. A na vás? Yosemitský přírodní park byl za národní prohlášen již v roce 1890. Stoupáme k vodopádu. Park je poměrně bohatý na faunu. Návštěvníci mohou spatřit nejenom veverku, ale i kojota, zlatého orla či chřestýše. Yosemitský národní park je královstvím bouřících vodopádů a žulových skal. Října 2017 jsme odjeli do Sequoia parku. Část autobusu ode mě to slyšáte, ale já to zopakuju, taková základní informace těch sekvojí. Je to skupina jeřičatých stromů, která má asi 3 řády. Jsou to jako sekvoje, pasekvojovce a v podstatě tady rostou 2. Jedno to rostlo jinde než tady. To je ten, Američané tomu říkají redwood. No, to je sekvoj pravá, protože tohle to, co tady vidíte, to je sekvojovec. To je sekvojovec obrovský. Výška je 112-120 metrů. Říká se, že možná ty nejvyšší stromy, které byly pokáceny, měly až 40 metrů a to nikdo neví, to se odhaduje. Zajímavé na nich je to, že ta kůra je velice tlustá, že odolává těm lesním požárům. Nemá mízu a to dřevo je jako dost je velká koncentrace taninu, což je taková silice, která je hořká, nikomu to nechutná, ani plísním, ani broukům, takže to dřevo celkem těžko podléhá rozkladu, nebo když je živé. Hlavně teda ta borka. Na sekvojích je zajímavé to, že oni rostou velice pomalu. Ty sekvojovce dorůstají výšky až 80 metrů, generál se má 84 a obvod těch kmenů může být až 8 metrů, obvod, průměr může být až 8 metrů. Další zajímavost je, že
Oni v podstatě nerostou tam, kde nejsou lesní požáry, protože ten strom roste pomalu a ta konkurence ostatních stromů je větší, ale ty jejich semínka jsou vůči tomu požáru odolná. A neříkám, že nutně potřebují ten požár, aby se to semeno otevřelo, ale ta teplota pomáhá to semeno otevřít. A ten klíček v tom vyroste. Jo, ta úspěšnost není moc velká, ale jakož ten strom je obrovský a ta produkce těch šišek a těch semen je taky velká, tak dřív nebo později se jedna chytí a vyroste. Není ty vršky, tady to není vidět, protože ty vršky nevidíme, ale kdybyste na ně viděli, už vidíte fotky, tak ty vršky vypadají tak, jakože rostou špatně, nebo kdyby se ulomily, nebo jako kdyby je trefil blesk. Jo. Park nejvíce proslavili lesy sekvojovců obrovských. Nejmohutnější sekvoje měří po obvodu až 30 metrů. Jarka hladí strom pro Jiřinu, které jsme tak splnili přání. Jiřino, mysleli jsme na tebe. Jsme teda u toho stromu generála Shermana, jak jsme si říkali, a před 10 lety tady spadla jedna část toho stromu, horní větev. A napáchalo to teda poměrně dost velkou paseku, tady celá ta oblast byla prostě poničená. Generál Sherman roste v obřím lese. Najdeme zde 5 z 10 největších stromů na světě. Rozdíl mezi nejvyšším a nejnižším bodem v parku činí téměř 4 kilometry. Park byl založený v roce 1890 jako druhý národní park. Přesouváme se ke skále Moré. Jsou odtud úchvatné vyhlídky na podhůří Sierry Nevady. Takže ten byl zatím, ježišmarja, viděl jsem ho zatím. Skála je z horniny granit. Je odtud vidět na nejvyšší vrchol Ameriky, Mount Whitney. 4417 metrů. Jednou z nejoblíbenějších atrakcí je v Sequoia parku tunelový kmen. Auta projíždějí pod stromem, který se skácel v roce 1937. Naprostou většinu území parku tvoří divočina bez silnic. Velkým nepřítelem stromů jsou požáry. Některé sekvoje na oheň doplatí, jiné jej přežijí. Kousek kůry na památku. Nekrmte medvědy. Chraňte si stále svoje jídlo. Tak Oline, jakou máš zbraň proti medvědům? Báječnou. Velkýho toho už se bojí. Kde se vzal, tu se vzal Méďa Béďa Baribal. Ale že jsme měli všichni nahnáno.
Devátý den jedeme do údolí smrti. Vítanou zastávkou byla prodejna sušeného masa. Obchodník ho vyrábí už 40 let. Všichni jsme se na maso vrhli, protože nám už sladké snídaně lezly krkem. I ten bochníček chleba v samoobsluze za $5 byl sladký. Údolí smrti máme na dosah. Z Jany je beduínka. Údolí smrti dostalo své jméno v roce 1849 za dob kalifornské zlaté horečky. Nyní se nacházíme vlastně na místě, které se jmenuje Borax Harmony Wharf. Je to místo, kde se těžily sloučeniny boru. Jo, přibližně od poloviny 19. století cca do roku 1910-1915. Pak ta těžba byla ukončena z toho důvodu, že už prostě nebyla rentabilní. Bílé zlato se těžilo pomocí speciálních vagonů. To prostě do takových kádí, pak to tam vyvařovali vodou. To pak dál jako krystalizovalo a tím pak prostě získávali ten čistý borax, neboli teda tetraboritan sodný. Hooverova přehrada už nemůže běžet naplno, protože její turbíny mají málo vody. Jmenuje se podle prezidenta Hoovera, který ještě než byl prezidentem, tak byl ministrem, něco jako minister pro místní rozvoj, a zasadil se hodně o tuhle stavbu, takže potom byla v roce 1947 pojmenována na jeho počest. Stavba jako taková byla stavěna od roku 1931 do roku 1935 a byla rozdělena na dvě části. První část byla vlastně svést řeku Colorado, která se tady zařezává stranou, aby mohli vybudovat druhou část, což je samotná přehrada. Takže vznikly vlastně 4 tunely, 2 na každé straně. Přehradní nádrž se táhne do vzdálenosti 185 km. Las Vegas aneb nákupy v outletech. Olin vybíral, ale nakonec nevybral. Malé občerstvení na závěr nákupů. Olin nemůže najít klíče od auta. Po návštěvě údolí smrti přišla vhod koupel v hotelovém bazénu. Jaká je tam ledár? Ne, teplý. Teplý to je. Koupat se v říjnu pod širým nebem není vůbec k zahození. Las Vegas, město zábavy a hříchu. Never a second to play. He had appointments to keep. Hlavní bulvár Stripe je dlouhý téměř 7 kilometrů. Město sice leží v nevadské poušti, ale přesto zde mají kopii Benátek. Rudu, Janu a Ilonu nejvíce zaujal hazard. Já, ty vole, já jsem vyhrál, Dano, my se budeme muset Jana nic neprohrála, ani nevyhrála.
Ilona měla štěstí. A je tady výhra. Tady je důkaz. Ilona vyhrála. Už se vyplácí výhra. A pěkně na dřevo. V občanské nauce nás učili, že v Americe je spoustu nezaměstnaných. Za dolar nám ochotně umyli okna mikrobusu. Další národní park, tentokrát Zion v Utahu. My jsme včera vyhráli nějaké dolary. Lety pak si můžeme dneska dovolit výlet do Zion. Velmi nás zaujali horolezci. Při zdolávání skal z měkkého pískovce mají sebou na laně i mobilní toaletu. Park má rozlohu 593 čtverečních kilometrů. To ně náši. Slovo Zion, česky Sion, pochází z hebrejštiny a znamená mimo jiné posvátné místo. První mormonští usedlíci do této oblasti přišli v 50. a 60. letech 19. století. Svůj domov má v Zion parku 292 ptáků, 79 savců, 28 plazů, 7 ryb a nebo 6 obojživelníků. My jsme viděli jeleny. Posilujeme se před návštěvou Bryce Canyonu. Na tyhle ty hamburgery, aby měl člověk sadit se jak hád, mohl si to vyhodit z pantů a pokračovat. Park je známý desítkami až stovkami vápencových skalních věží. Nazývají se hůdů. Věže jsou zabarvené do červena. Park je pojmenovaný po jednom z mormonských osadníků. V celém parku roste 400 druhů rostlin. Jejich výskyt je rozdělený do několika oblastí v závislosti na nadmořské výšce. Obvykle jde o borovice, jalovce, smrky nebo vrby. Některé borovice jsou staré přes 1600 let. Takových oblastí tady v Utahu je několik. Pak je třeba ještě další národní park. Ten se jmenuje Capitol Reef a to je hodně podobné. Taky opravdu z ničeho prostě mormoni svojí pílí vybudovali poměrně úrodné území. Z mechové jeskyně odcházíme. Ze zvířat je šance spatřit lišky, pumy, naše dobré známé medvědy baribaly, rysy červené a nebo jeleny. Naši čtyři původci a naši účastníci zájezdu. Na cestě do Yellowstoneu nás nejprve zdržel Scott. A v parku jsme museli více než hodinu a půl čekat, než přejdou bizoni. Prý se to stává jednou za 10 let.
a jsme v Yellowstoneu. Jarka číhá na dobráka. Gejzír Starý Dobrák je pravděpodobně nejznámější gejzír na světě. Ale až po Karlovarském vřídlu. Voda tryská až do výšky 56 metrů v průměru každých 90 minut. Teď se mi tam nevejde. Varování před útokem medvědů je na místě. V Yellowstoneu totiž je i medvěd grizzly. Jo, je to krásně teploučký. V Yellowstoneu je zhruba polovina všech světových geotermálních jevů. Může za to největší vulkán na kontinentu. Pod kráterem supervulkánu je v hloubce 5 až 14 kilometrů jezero Magmatu. Na délku má 90 a na šířku téměř 30 kilometrů. Kdyby vulkán vybuchl, neobyvatelné by se staly 2/3 země. A to kvůli popelu, vychrlnému do atmosféry a zablokování slunečního světla. Yellowstone je první a nejstarší národní park na světě. Vidět bizona bylo snadné. Přitom v roce 1889 zbylo v Severní Americe jen 500 jedinců. Dnes jich je asi 300 tisíc. Mezi lidmi se pohybovali i jeleni. Jeden z nich si zasedl na láďu a málem ho zabil. Velký kanion řeky Yellowstone je 39 kilometrů dlouhý. Na nejnižším místě je 370 metrů hluboký. Voda jej vytvarovala do podoby velkého V. Další z 11 navštívených parků Grand Teton. Národní park je pojmenovaný podle hory Grand Teton. Hora je vysoká 4199 metrů. V parku je téměř 320 km turistických tras. Historie osídlení těchto míst je stará 11 000 let. Poslední stopy zde zanechali Mormoni. To byla jejich hospodářská usedlost. Městečko Jackson je hlavní turistické středisko celé oblasti. Slouží jako vstupní místo do Grand Tetonu. Ve westernovém městečku žije trvale 4500 obyvatel. Ale za rušného letního dne bývá v Jacksonu až 60 000 turistů. Nasazeno na hlavě. Grizzlyho jsme naštěstí viděli jenom v muzeu. Národní park Arches se nachází ve východním Utahu. Je známý díky svým přírodním pískovcovým obloukům.
Je jich zde přes 2000 v čele se světoznámým Delicate Arches. Oblouky začaly v Národním parku vznikat zhruba před 300 miliony let. Tehdy byla celá oblast zalita slanou vodou. Mořská voda se začala postupně vypařovat a opětně zaplavovat. Tím se vytvořily nejprve solné a následně pískovcové útvary. Od roku 1970 se v parku kvůli erozi zřítilo 43 pískovcových oblouků. Do křoví se nám zřítila libuška při hledání nejlepšího záběru. Hele, nezlob tady s tím letícím zařízením. Naše poslední chvíle v Arches. 14. října začal náš program nákupem potravin. Z městečka Monticello vyjíždíme směrem na Monument Valley u dolí památek. Tento region v oblasti Koloradské plošiny je charakteristickým množstvím červených pískovcových skal. V údolí monumentů žijí Navajové, proto zde mají muzeum. Zdejší romantická krajina mnohokrát posloužila jako exteriér při natáčení amerických filmů s dobrodružnou či westernovou tematikou. U nás se mimo jiné promítal film Kód Navajo. Václav si koupil v muzeu originální dárek, otrávený šíp. Koho chce se šípem doma zastřelit, to nechtěl ani za nic prozradit. Také Jarka má originální dárek. Aby mě nevzali za tu indiánku tady taky, hele. Pozadu nezůstal ani Michal. Navajové jsou zhruba ze 300 tisíci příslušníky nejpočetnější etnickou skupinou mezi původními obyvateli Spojených států. Většina, asi 170 tisíc, jich žije ve vlastní rezervaci Navajo Nation, zřízené v roce 1868. Navajové se v polopouštní hornaté krajině usadili v 15. století. Etnikum je sužováno typickými problémy současných Američanů. Je to vysoká nezaměstnanost, kriminalita a alkoholismus. A také předčasná úmrtí, způsobená špatnou životosprávou i kontaminací životního prostředí. Existují však Navajové, kteří se stali váženými osobnostmi i mezi bílými Američany. Je to například herec George Navarrey či spisovatel Sherwin Beauty. Až dojedeme k tomu Grand Canyonu, tak ta severní deska je trošku výš než ta jižní. V některých místech ten rozdíl dosahuje 300 metrů. A ještě zajímavá věc, že dole v kanionu je zpravidla o 15 až 20 stupňů víc než dole. A je to asi 1500 metrů dolů. V některých místech až nejhlubší místě asi 1800. Prostě zvedlo vrásněním a proto taky pak mohl vzniknout ten Grand Canyon. Protože Grand Canyon je snad největší jako geologický profil na světě, jo? Protože nahoře to začíná relativně jako starýma, relativně mladýma vrstvama a úplně na dně jsou už prvohorní vrstvy. Většinou z toho jsou pískovce, které vznikly teda na dně moře, kromě nějakých, myslím, že permských pískovců, které vznikly jako pískovcový duny.
Ten Grand Canyon sám o sobě, říká se, že je starý 6 milionů let, někdo říká 15 milionů let, někdo dokonce, že 70 milionů let, že ho jako tvarovalo víc z řek. Těch 70 milionů let to říkali relativně nedávno, jen na základě nějakého datování z vápencových jeskyní, ale většinou se shodují spíš na tom, že je relativně mladý. Protože ten vodnos, ta řeka Colorado pramení ve skalistých horách a ten průtok dřív býval daleko větší. Teďka nad těma přehradama, nad tím využitím je asi 500 krychlových metrů za vteřinu, ale dole u toho výtoku je to prostě jenom 5, protože většinou ty vody odebíjejí. Grand Canyon je nejdelší kanion na světě. Vytvořila jej řeka Colorado v severní Arizoně. Sbírají houby, přijeli na houby, ne, tak přijeli na semínka, na šišky. Jo. Tady někde byla cedulka Pinie, jo. Kanion je dlouhý téměř 446 kilometrů. Šířka se pohybuje od půl do 29 kilometrů. Největší hloubka je kolem 1600 metrů. Řeka Colorado modelovala kanion po miliony let. Park byl založený v roce 1919 a rozkládá se na celkové ploše 4900 čtverečních kilometrů. Jedná se o jeden ze sedmi divů světa. V celém Grand Canyonu žije jen 34 druhů savců. Převažují netopíři a hlodavci. Z rostlin je nejvíce hub, mechů a lišejníků. Nejstarší části kanionu jsou staré 1,864 miliardy let. Je to zhruba 1/3 stáří Země. Jednou z atrakcí parku je indiánská strážní věž. Od 70. let 19. století v Grand Canyonu zahynulo okolo 600 lidí. Vyhlídkový let vrtulníkem všichni účastníci zájezdu přežili. Poděkování za video patří Michalovi. Potom historickém úseku, který měří okolo 60 mil. Dělalo se takové účko a tam navštívíme muzeum a bude možnost na oběd. Po cestě ještě zastavíme zase u takového jako rádoby prostě historického motorestu. Dnes je na programu Reed
66. Tato cesta byla od 11. listopadu 1926 součástí amerického dálničního systému. Vedla z Chicaga do Los Angeles. Matku silnic v červenci 1985 nahradila soustava dálnic. Díky snaze nadšenců z 90. let je zbylá část trasy stále k dispozici jako historická Route 66. Na jednom z nejdelších dochovaných úseků silnice leží město Kinmen, pyšní se titulem srdce Route 66. Po automobilových veteránech na nás na nejslavnější silnici světa dýchla romantika mašinek. Náš poslední navštívený park Joshua Tree. Stojíme u hráze zlodějů dobytka. Z toho důvodu, že jsem prostě takový ty gangstři, banditi, kradli dobytek, koně a tahali to sem a tady to právě ukrývali. No, právě v těch dobách toho divokého západu. Dneska v tom modrém proužkovali. Park je pojmenovaný po Juce Krátkolisté. Prozíravý Láďa se výborně zásobil tekutinami. Takže má i na rozdávání. I v poušti může být oáza. Dělej to jako Číňani, velký skok. Posloucháme, jak správně zvedat zadek v prachu. Skalního vykrystalizoval bouldering, což je takový zvedání zadku v prachu prostě. Zjednodušeně. Znamená to to, že se, jak jste viděli tu bouldermatku na tom vedlejším parkovišti, že se z auta vyloupne taková skupinka podivná, tady si na záda takový velký matice složený a se odejdou někam do lesa. Tam si lehnou, pod ten kámen, rozložil jsem tu bouldermatku a snažil se zvednout zadek a vylíst na ten kámen nějakým směrem. Samozřejmě ten kámen jde bobej, tak vylíst na něj z druhé strany, ale to není cílem. Cílem je vlastně zdolat nějaký problém. Je to prostě vyřešit matematickou rovnici. Já si můžu nalistovat dozadu a přečíst si výsledek, ale já to chci vylíst prostě tady tím směrem. Takže samozřejmě ten kámen se dá vylíst zprava jednoduše, zleva těžší cestou, nebo prostě nějakou úplně mega nejtěžší. Bouldering je tady disciplína lezecká, která vykrystalizovala vlastně z toho, jak jsme si říkali, v Yosemitech. To začalo samozřejmě tím, že dobývali kopce vysoký, Alpy, Himalája a tak dále, pak se samozřejmě lezci dostali do Yosemite. No, to je třeba těch Yosemitech, kterou s tím skalním lezením, slanem, což tady jsme viděli taky dneska. Ta vejška, ze kterým už je úplně jedno, jestli mám 10 nebo 1, protože se zabiju tak jako tak. A tady právě Joshua Tree a ještě Bishop vedle. Po teorii přišla praxe. Boulder matky u sebe nikdo nemá, takže všichni lezou volným stylem. Tělocvikářka Iva nezůstala pozadu. Odměnou je super výhled a ještě hezčí fotky. Součástí parku je zahrada z kaktusy Choya. Mrtvé kaktusy trny rozptýlené po zemi postupně získávají kořeny a rostou z nich nové rostliny.
tečku za naším pobytem v Americe jsme udělali v hollywoodském městečku Pioneer Town. Westernové městečko postavili filmaři ve 40. letech minulého století. Vznikla zde řada westernů. Na chvilku jsou z nás kovbojové. No. 11. července 2006 část městečka vyhořela. Hasičům se ale podařilo zachránit historické budovy. Láďa ve vězení. A Láďa na koni. Nabrýkni mi to. Ale došáhnu, už se budu snažit. To si kovboj, když tě musí odkolovat manželka. Ej! Nehadej se. Co? Kdo mě sundá, ty všechno pěkné jednou skončí. S Bohem Ameriko, s Bohem Ameriko. Bye bye.